přivítala na dlouho očekávané slavnostní události, kterou je uvítání na svět přes knihy nového vydání Mise Haiti. Jsem která i vás tady v takovém velkém počtu vidíme. A pojďme prosím společně popleskem přivítat naše dnešní hosty. Autor knihy Tomáš Šebek. Sestra Veritas, která je v pozadí. Dobrý den. Máme tady také Lionela, takže Lionela, dobrý večer. Čermáka, jestli ho tady někde máme. Ahoj. Dovolte mi, abych se představila i já. Jmenuji se Magdalena Vejno a jsem vedoucí marketingu a PR Mladé Hvězdy. Dobrý večer. Dovolte, abych vás zde přivítala dnes i já. Jsem moc ráda, že jste si udělali čas. A v tomto úvodu bych tedy jmenuji Mladé fronty ráda poděkovala zejména autorovi Tomáši Šebkovi za to, že souhlasil s edicí své knihy Mise Haiti, která dnes vychází, nebo teď vyšla, s novým podtitulem 5 měsíců českého chirurga z lékaře bez hranic. Za to, že souhlasil s novou grafickou úpravou a také, že dopsal a doplňuji tedy původní vydání o několik nových kapitol. S níž popisuje své každodenní zážitky, kdy je jedním z nich, protože nedávno získal od Svazu českých lékařů cenu za statečnost. To chce pozvat. Knížky je vlastně na tom zapisování knížek baví hlavně to, že kolem těch knížek se vytváří komunita fajn lidí, kteří o tom tématu diskutují. Byly tady zmíněni lékaři bez hranic, bez lékařů bez hranic, kteří napsali ani čárku. Neměl bych žádný motiv, neměl bych důvod sám zapisovat, teda abych se opravil. Tak to, co mně připadá fajn, že při každý tvorbě kolem těch knih a dneska Mise Haiti vlastně odstartovala tu jakože tvorbu v roce kdokoliv, kdo tady byl jmenovaný a kolem té knížky se točil, tak se na té knížce nesmazatelně podepsal na rozdíl ode mě, který, jak jsem říkal, to akorát zapsal. Já především, co jsem si to všechno na ten dnešní večer jako připravil. Obávám se, že teď to z hlavy nedám, a protože jsem chirurg a postupuji intuitivně, tak mě navádí to, že bych měl trošičku uvést na pravou míru nebo zpátky připomenout tu situaci, kam jsem se dostal v roce 2010 a 2012, když ta knížka vznikala, což bylo Haiti. Takhle jsem mezi ně zapadl, mezi strašně milí lidi na Haiti, který sami sobě v nemocnici, kterou tam pomohli lékaři, kteří z hranic vybudoval, tak sami sobě pomáhali a naslouchali takovým bělochovi, jako je tady na tom obrázku, který se snažil předat alespoň trošku svého know-how těm svým kolegům. Chytné dobu člověk. Mám tolik vzorů, idolů a hrdinů, že bych je sem nevmístil. Nejraději mám ty, co se pokouší o společenský prospěšný projekt, jehož podstata se zcela vymyká jakémukoliv dosavadnímu lidskému pozorování. Jinými slovy, čím ambicioznější šílenost, která může vést k harmonickému rozvoji člověka, souladu s jeho inerciální a neinerciální staženou soustavou, tím větší je to pro mě hrdina. Dr. Tomáš Šebek, so I can proceed with my studies here. And today it's an honor and a pleasure to be here with you, like in the occasion of presentations of the new editions of the book of Tomáš Šebek, which is Mise na Haiti. Kde si vyčistit zuby, to děláte i na Haiti, jak v Afghánistánu, i v Sudánu. Najíte se, někde lépe, někde hůře a vlastně vyrazíte s tím týmem buď v 7, nejpozději asi v 8 hodin do nemocnice, která je velmi často jinde než to místě, kde se ubytováváme. Nebylo tomu tak v Sudánu, kde byl vlastně součástí toho komplexu, kde jsme i bydleli.